Pět stropec, kolegové rybáři, vítám vás u dalšího videa. Opět sedím v prostorách krásného studia značky Karel Nikl a vedle mě není nikdo jiný než můj kamarád a bratr Jirka Skopexmajer. Nazdar Jiřik. Ahoj Honzi. A proč jiného bych tu seděl s Jirkou, než proto, aby jsme si představili novinky, dá se říct jedno z nejtradičnějších českých výrobců bojlízu, a to je bez pochyb značka Karel Nikl, pro kterou Jirka léta pracuje. A budeme se dneska povídat o novinkách, které si připravili pro sezonu 2024. Aby jsme to nezdržovali, začneme za mě těma největšíma produktama, které tady máme. Máme tu vedle sebe každý takovýhle obří pytel, takže Jirko, co je obsahem těchto pytlů? Honzi, je to tak, pro letošní sezónu jsme rozšířili řadu produktů Economic, což je vlastně, jak už název napovídá, ekonomický bojlíz, čili krmnej bojlíz. Nová příchuť v řadě ekonomiky je bojlíz Squid, to už je vlastně, dá se říct, plnohodnotný bojlíz, který je založený na rybích moučkách, squidových produktech, a ta doba rozpadu je tam někde kolem 24 hodin, takže s tím bojlízem můžeš jakoby masivně nadit, ale bez problému na něj i chytat. Takže je to úplně plnohodnotná kulička, která je samozřejmě finančně zvýhodněná, je to za jiný peníze než ta naše nejvyšší řada bojlízu. Po informaci, ta 5-kilovka tady toho krmáku, máš to hlavě zhruba? Ty jo, Honzo, já si myslím, že jde kolem 700 taky myslím, že 600, 700. 620, něco takového, nevím přesně tu cenu, no. Prostě okay. Takže tohle máme s rybinou, tohle máme prostě plnohodnotný olejňový bojlíz. Přesně tak. Kdež to pravý opak? Tady je pravý opak, to je jakoby horká novinka v letošní sezónu, Rape Cloud, neboli v překladu řepkový mrak. To je úplně, je to vlastně nejrychlejší bojlíz naší nabídky. Doba rozpadu tohohle bojlíz je v řádech několika málo hodin, ale začíná ve vodě pracovat, dá se říct, okamžitě. Já než si tady představíme ostatní produkty, tak já jsem si tady dal na stůl skleničku s vodou. My tady zakrmíme trošku. Takže tady trošku zakrmíme, já tam takhle pár kuliček hodím a mrkneme se na to, jak to bude vypadat za 5 minut. Rape Cloud je vlastně bojlíz, který neobsahuje vůbec žádnou rybinu, je to jenom čistě z řepkových produktů. Je to taková, řekněme, možná i peleta ve tvaru kuličky, ale hlavní výhoda toho Rape Cloudu je to, že je to fakt jakoby brutálně tvrdá kulička a jde kobrovat na velké vzdálenosti. A po vhození do vody to pracuje, dá se říct, úplně okamžitě. Teď, když ta voda v létě má 20 stupňů a víc, tak za 3, 4, 5 hodinek je z toho úplný práh. Ale začne se omílat, podívej se, teď to tam je minutu, dvě, už to úplně zbělalo a za 5 minut už ta vrchní vrstička začne pracovat. No a hlavní jakoby výhodou toho je to, že díky tomu, že se to rychle rozpouští, tak ve vodě to prostě šíří ten řepkový vonavý mrak a jak, tam stačí vlastně už, když jenom ryba projede, jo, tak prostě díky tomu, jak tu vodu zavíří, tak se to zakalí a to prostě láká ryby. Vlastně. Takže to je prostě super věc na rychlý přilákání prostě ryby na lovné místo. A samozřejmě další výhoda z toho plynoucí, tím, jak se to bojlíz rychle rozpouští, tak to rozbije bílá ryba cejně, čili to místo nejde překrmit, to znamená, nejste nějak limitovaným množstvím, který tam vyházíte. Je to za mě super vychytávka tím, že se to dá daleko kobrovat prostě na krátký vycházky, nakrmit prostě půl kilo tohohle krmáku, do toho poslat jednu atraktivní kuličku. A přesně tak. Jede to. Ale bavili jsme se tady o tom s Jiříkem, když jsme spustili kameru, že třeba sám Karel Nikl na tohoto bojlíz i rád chytá, že ho dává přímo pod háček, protože je to prostě rychlý, ty kapři nebo všechny ryby na to reagují téměř okamžitě, zejména kapři, takže zajímavá novinka. Rape Cloud. Ale všichni moc dobře víme, to, co se rozpouští, tak prostě funguje. Jo, a tady to, když prostě nastražíš pod háček, budeš každou půl hodinku, hodinku přehazovat, tak úplně v pohodě na to budeš ty kapry i chytat. Takže asi to není zbraň na úplně největší kapry ve těch vašich revírech, na to budou hodnější nějaký selektivnější bojlízy, selektivnější příchutě a selektivnější druhy, ale pokud potřebujete chytat rychle a efektivně, tak Rape Cloud. Pak tu máme před sebou celou, koukám, ucelenou rodinu vaší vlastně letos asi nejzásadnější novinky. Je to bojlíz, který, ta příchuť bojlízu, která nám je oběma velice blízká, a určitě můžu prozradit, že už před lety, kdy jsme oba dva na Karla Nikla chytali ve Velký Kapry, tak jsme už s tím dělali pokusy před 10-12 lety s touhle příchutí, kterou není nic jiného než jahoda, je to strawberry. Zkoušeli jsme tuhle esenci dávat do různých směsí, který Karel Nikl vyráběl už historicky a nabízel, a dosahovali jsme s tím pravidelně superových výsledků nadstandardních, ale na dobrou věc se musí člověk počkat, prostě, že trvalo to několik let, že než to Karel zařadil napevno do nabídky. Je to tak. Než jste to odladili tak, jak bylo potřeba, takže představ nám vaši novou jahodu. Ale jak by řekl Karel Nikl, je to jahodová jahoda. To je jeho oblíbený jahoda. To je jeho oblíbený dvousloví. Jahodová jahoda. S jahodou bylo docela hodně práce, protože ono najít tu správnou esenci prostě není úplně jednoduchý. Těch vzorků, já si pamatuju, že
to bylo 8, 10, 10 vzorků, furt se nám tam něco nelíbilo, takže jahodu jsme ladili opravdu hodně dlouho. A já jsem strašně rád, že jsme ji do nabídky zařadili, protože taková ta sladká voňavá kulička tam v naší nabídce chyběla, tam vlastně kromě krelberry nebylo vůbec nic, takže jahoda, zaplať pán Bůh za ní. A dneska už po více jak roce a půl používání víme, že se to stalo mezi rybářima hodně populární. Já jsem letošní jaro na nic jiného neodchytal, takže jahoda je prostě za mě úplná top. Ono oproti těm našim nejvyšším řadám se jahoda rychleji rozpouští. Není to kulička, která ti tam vydrží 24 hodin denně. Samozřejmě záleží na proudění vody, na aktivitě bílé ryby a tak dále. Je to prostě oproti těm našim nejvyšším řadám, jako je Killkrill, Devilkrill, Gigantika, podstatně rozpustnější věc a proto to i ryby prostě chytá. K jahodě se vyrábí celá řada produktů, samozřejmě jak jsme zvyklí, boostry, dipy, popky, chytací pelety, boilies v dipu, esence a tak dále. Je to stejný jako u jakýkoliv jiný kuličky. Nově jsme vlastně letos do nabídky zařadili rozpustné boilies v průměru 24. Ono, rozpustné boilies je vlastně po starou Atrahookers. Vlastně příznivci naší značky určitě vědí, co bylo Atrahookers. Byly to takové dumblesky, válečky, taky nástraha na rychlé chytání. Ale na základě prostě i vás, našich zákazníků, jsme Atrahookers, válečky, přepracovali do tvaru kuličky a přejmenovali název na rozpustné boilies. Hodně lidí chtělo rozpustné boilies ve velkém průměru, takže nově ho máme i ve 24 mm. A není to jenom u jahody, ale je to u každého našeho druhu boilies. Rozpustné boilies je ve třech průměrech, 14, 18 a nově 24. Pak mě tady zavolala ještě jedna novinka, vlastně vidím, že děláte už i boilies z dipu, kde máme 18, 20, co je, to není letošní novinka, ale je to pár let zpátky, že když jste uvedli na trh Criticals, to znamená waftersky nebo vyvážený boilies, je asi úplně jedno, jak to nazveme. Jak, co ty a Criticals? Ale mám to hodně rád, mám to hodně rád. My, jak se teď s Karlem věnujeme několik let podvodnímu natáčení, tak prostě vidíme na těch záběrech, že takový ty vychcaný ryby fakt tu odlehčenou nástrahu prostě upřednostně. Je to tak, ale fakt hodně lidí tomu moc nevěří, s tím se setkáváme běžně, říkají, že to je blbost, ale ta odlehčená nástraha funguje, my to máme natočený na kameře a jsou situace, je mnoho situací, kdy ty velký vychcený ryby prostě chtějí tu odlehčenou nástrahu. Nasávají ty soustav opravdu tak opatrně, že to je těžká kůle, do té huby nevletí a ta vafterska tam vlítne. Přesně tak, ale je to tak. Je to tak, máme připravený a točíme velký projekt, myslím, že to bude trvat ještě několik let, ale až to pustíme ven, ty různý pokusy, tak si myslím, že veřejnosti ukážeme, jak to vlastně pod tou vodou reálně funguje. Je to prostě markantní, je to evidentní. Ale je to velký rozdíl. Jako já samozřejmě nemůžu mluvit ze zkušenosti nějakých podvodních záběrů, já jsem si tohle nikdy natáčel, ale sám, když se rozhoduju, na ty kapry dneska nejezdím tolik, je to jasný, to všichni víte, ale když na kapra jedu nebo když jsem na závodech, tak a rozhoduju se, co použiju jako nástrahu, když jsme chytali vždycky paňáky a všechno tohle, dneska už taky v 9 z 10 případů použiju waftersku, kritikalsku, prostě nebo vyváženou kuličku, nebo jedno na tvaru, prostě vyváženou nástrahu a dosahu s tím bych řekl minimálně stejných nejlepších výsledků, takže. I on ten panáček taky podle mě nám fungoval vždycky, protože to prostě bylo. Je to vlastně přesně tak. Je to vlastně alternativa tohohle, no. A rychleji to k tomu kaprovi prostě do té tlamky vlítne, no. A pak už se s tím, když máte dobrý návazec, jakmile to nasaje, tak ve většině případů je váš. Jdeme dál. Pak je tady další věc, která taky patří k novinkám, že Lumix to byla vlastně, tuším, loni, předloni novinka. Možná už předloni, no. Takže i tato se vyrábí v příchuti Strawberry v jahodě. Předpokládám, bude dělat červený kouř? Dělá červený kouř, přesně tak. Je to super, ten Lumix, s tím si můžeš vlastně zatraktivnit všechno. Plovky, hodně to lidi používají na PVAčka, že prostě nakapou PVAčko, nechají 5-10 minut zaschnout, poslou to do vody a ten mrak voňavej v té vodě prostě ty ryby rychleji sláká. Zase rychlý chytání, rychlej záběr, ideální volbou prostě zvolit Lumix na tyhle věci. Booster, zase záležitost především na návnadu. Hodně lidí si plete booster dip a takové věci, takže my doporučujeme booster používat na návnadu. Jako zálivku na krmení? Jako zálivku na krmení. A pokud chcete zatraktivnit přímo tu nástrahu, tak dip. Je to zase taková otázka spíš pro začátečníky, ale je mi jasný, že spousta z vás diváků mezi třeba začátečníky nebo s tou kapračnou začínáte, tak vůbec není špatný trošku do hloubky. Je to tak, jak říká Jirka. Booster zpravidla obsahuje menší množství esence, obsahuje zpravidla neobsahuje tekutý potravy a neobsahuje tolik kvalitních složek jako právě dip, který by měl být koncentrovanější. To znamená, měl by obsahovat na mililitr větší množství esence, měl by obsahovat věci jako tekutý potravy, chuťový stimulátory a proto je vhodnější k dlouhodobému máčení, zejména nástrahy.
a boostry a jiné zálivky jsou hodnější ke krátkodobému předvlhčení nebo vlastně k zatraktivnění spíš té návnady toho, co budeme do té vody vhazovat jako krmivo. No. Je to tak. A my dostáváme spousty dotazů na to, čím zatraktivnit criticals, jestli boostem nebo dipem, ale na ty odlehčené věci doporučujeme vždycky esenci. Esence je prostě nejostřejší tekutina, takže esenci doporučujeme na zatraktivnění buď plovoucích nástrah, a nebo právě v odlehčených nástrah. Kde to neodměňuje jejich vzdínavost a tak dál. Přesně tak. A esence je prostě nejostřejší tekutina a tu nástrahu si uděláte esencí nejvíc, co můžete atraktivnější. Je to tak. Pak tady vidím doplňky jako práškový dipy. Ale máme přesně tak, powder dipy, prostě taky super věc, chytací pelety. Je to kompletní řada produktů a prostě myslím si, že si tam najde to svoje každý rybář. Takže tohle to byla jahoda od Karla Nikla. A než povídání o novinkách značky Nikl pro rok 24 uzavřeme, ještě se tady můžeme podívat na detail toho Rape Cloudu, toho krmního bojlízu, který opravdu za těch pár minut, nevím, jak jsme mluvili dlouho. To bylo dlouho, 5-10 minut. Já když s tím trošičku s tou vodou takhle pohnu, tak už je vidět prostě za 5 minut to bojlíz. Krásný řepkový mrak pracuje. Takže my máme za krmíno a budeme pokračovat. Jdeme to nahodit.